dýchové hudby je pan Peter Solárik, takisto aj spevák. No a po jeho boku bude pani Jarka Soláriková, speváčka, predpokladám manželka. Áno, super. V každej kapele je to takto spárované. No a Peťo Solárik vás bude prevádzať celým vystúpením dýchové hudby Majovanka, takže príjemné počúvanie, chlapci, máte slovo, nech sa páči. Takže príjemné sobotné popoludnie, a jak už bolo predoslané, dnes vám došla vyhrávať Majovanka z Holíča. No a keď mi dovolíte, ja budu vypraviať, jak mi zobák narostol, pretože určite víte mnohí, že sme ze Záhora a my Záhoráci máme také svoje nárečí. Není to určite, je to bližší moravskému, podobné, pretože ležíme aj na hranici. A keď hrajeme niekde v Čechách na Moravie, v Čechách hlavne nám ríkajú, že sme Moraváci, na Slovensku, že sme také Moraváci, ale my sme Záhoráci a tí vtipy, ktoré sa o nás vyprávajú, to nejsú vtipy. To je pravda. Bohužel, my si to priznáme. Chalani sa niekedy na to hnevajú, ale ja myslím, že není co na hnevaní, pretože u nás býva veselo a pri dobrém vínečku, jak sa ríka, aj keď je kyselé, ale je veselé. Jak ste si mnohí všimli, dneska sme tu len ve dvojke, pretože naša spieváčka je bohužel na dovolenke, je čas dovolenek, je v Taliansku, takže ju týmto pozdravujeme, musíme to zvládnuť my dva. No a pripravili sme si pro vás skladby hlavne od nás ze Záhora a z našeho repertoáru. No a nasledujúci bude taká zmieska, ktorú som upravil vlastne z mojich skladeb a z jednej nádhernej skladby, ktorú učujete na závier. No a nazval som ju Zmies pro starenku. Thank you.
slova z nebých obče. Skladby od nás domácí, ale hlavně ta poslední, to je naša srdcovka, podle které jsme vydali i naše druhé CDčko s názvem Lásko, moje lásko, je to nádherná skladba, velice rádi ji hrajem.
No a nasledující skladba bude trošku z inačího rangu, protože v 80. rokoch sa zneli, sa nesli éterem krásné melodické piesničky, ktoré spívali vynikajúci interpreti, jaký má určite byli Iveta Simonová, Milan Chladil. No a my sme si spomneli na jednu krásnu skladbu, ktorú by sme vám dneska aj zaspívali, a je to skladba Sentimentální. Specialita. Majú solečko vždycky aj zadky doprovody. To postavte sa, chalani, ano. Na závier to ča-ča-ča, to si nenechajú odpustiť. Majú solečko. Ale určite ste si spomneli na tie krásne melódie, krásne piesničky, ale včera sa preneseme znovu k nám, či už na Záhory alebo na Moravu, pretože žiadne hody, žiadna akcia na Moravie sa neobejde bez jednej skladby, ktorú vám zahraje náš klarinetista Juro Kolár, a je to známá polečka neznámého autora s názvem Spiev Skřivana. Thank you.
Známa to polečka, vynikající nápad, krásná skladba. No a my sa včil pomaličky dostaneme ke skladbám z našej domácí autorskej dílně. A je to skladba Rodičom k svátku. Vlastně skladba, kterou jsem napísal spolu s mojím kamarádem, který to napísal pro svojich rodičů k výročí zlaté svatby. No ale bohužel jedna taká nepříjemná věc se k tomu váže, že jeho otec se vlastně té zlaté svatby nedožil, takže ale doufám, že tam hore někde si ju prebral a krásně sa mu počúva. Takže Válčík Rodičom k svátku. Thank you.
doufám, že se vám ta skladba líbila, protože najdete ju aj na našem posledném DVDčku, které jsme točili v apríli tohoto roku. Ještě vlastně není ani pokrstené. To bude na našem festivali v Holíči, keď si můžu spravit malou reklamu. Mnohí určitě víte, že v Holíči robíme také festival Dychovek a Adrie Tománka také u nás hrála. A tento rok už to bude 13. ročník festivalu z oboch brehů Moravie. No a právě tam pokrstíme toto naše DVDčko, které už ale máme aj tady na prodaj, kdo by měl záujem. Tyto pěsničky, které vám hrajeme včiel, na něm jsou. A já myslím, že je to z krásného prostředí jednej vinárně, krásného sklépku, kvelbeného. No a myslím, že se celkom podarilo, protože se volá aj Majovanka a její hosté, alebo hostia slovensky. A můžete tam najít aj mimorádnu po rokoch jednu osobnost Záhora, kterou jsme si tam pozvali, je jedním Mirek Iršano, včil sa volá Miroslav Záhorský, který nevíte, skladby, které sa včil, píšu od Slávka Záhorského alebo Miroslava Záhorského, tak to je ten Mirek Iršak, známý záhorácký autor, který napísal také skladby, jak je Tá skalická brána, Záhorskou dedinu, Tak jak teče do Dunaja Morava a mnoho dalších. Takže, kdo máte záujem, po vystoupení tam vzadu si můžete zakoupit toto naše DVDčko. No a my už čo budeme pokračovat právě tež z tohoto DVDčka, skladbu, kterou jsem si dovolil zložit já, takovou lahučku polečku s názvem Ty a já.
Děkujeme, takže vidím, že se vám asi tyto písničky od nás ze Záhora lúbia. Takže kdo by měl záujem, rádi vás 30. augusta u nás v Holíči na festivali privítáme. A budeme rádi, keď nám vyjdete ještě také počasí, lebo poslední roky to bylo také trošku divné, no ale vám to vyšlo perfektně a ještě vás čekají krásné kapele, protože my se budeme pomáličky lúčit. Před náma je poslední z měska, která je právě s tímto autorem, s Mirkem Iršu Záhorským, spolu jeho skladby a moje na závěr. Takže co povídat na závěr? Rádi jsme tu vám prispěli k tomuto krásnému odpoledniu. No a já věřím, že ještě učujete krásnou muziku v podání Stříbrňanky a Drietomanky. Ale pro tuto chvíli se s váma loučí dychová hudba Majovanka z Holíča. No a pro dnešek vám zpívali Jarka Soláriková a moja maličkost Peter Solárik. Keď jste se s náma dobře cítili, budeme se těšit tu u vás, alebo možno u nás. Dovidenia. Tak jak tečne do Dunaja Morava, jak za zlatým slunkem rozno nalévá, tak za slova s barvákem povratrý od válavským vodcům až k nám. Slováků a Čechů je, čí je vinobraní a čí se nose, tak za jedno lota nese prestůze, kerůše cí na svůj život miluje.
Vínečku bílé, aj vínku červené, to sa nosí, veď vámečku.